Takže dneska máme 19. října a míříme do Carcross a potom na Atlin Lake. Jsou to takový mrňavý vesnice, městečka. A teď jsme zastavili tady na vyhlídce u Emerald Lake. Přesypá nějaký kamení z kopce. Budou nějaký medvědi nahoře určitě. Míříme, už jsem říkal, a teď jsme zastavili na Emerald Lake, kde je tahle parádní vyhlídka. Takže děláme nějaký obrázky, videa. Zasvrčíme dál. Se tady musím někde vyčůrat. No, sem pojedem. Tady odsuď, takhle, takhle. A potom sem a sem, zase zpátky. A tady to už je zase Britská Kolumbie. Akorát, že Atlin je přístupný pouze přes Yukon. Taková zajímavost, ha? Dobrý, ne? Takže právě jsme přijeli na Carcross Desert, což je nejmenší poušť světa. Je to 1 čtvereční míle písku. Je to sranda. No a jsem na konci pouště. Tak to by bylo k poušti v Kanadě. What do you think of it? Perfect. It's beautiful. Beautiful. But I want a sandboard. Sandboard? Yes. We are not prepared. No. Next time. Next time. I'm gonna say every single word that I know from Czech. Czech okay. Republic. Praha. Bratislava. No. I don't know. I'm gonna make up. Oh, pizza. what else? What else do I know? I don't remember bless you, but I'm supposed to know that word. So I'm gonna say it in Spanish. Salud.
tohle je prý nejstarší obchod v celém Yukonu. Bohužel už asi dosloužil. Tady je nádraží. Takže tady ještě taková malá vyhlídka na Little Etlin Lake. Je to nějaký mountain, Mount White Trail. Ale to je delší, to dneska nedopadne. A tady na to parku ještě jsem chtěl dojet. Ale nepovedlo se, protože přes cestu jsou stromy a větve. Úplně se nechci zeškrábat auto, protože se to celkem festu z té větve. Takže jsme kousek museli běhnout pěšky. No a jinak do Etlinu jsme to dneska úplně nezvládli. Je to tam ještě 100 km a jelikož už je 5 hodin, tak bychom tam dojeli za šera a pak zpátky jsme měli celou cestu za tmy, což se mi úplně nechce. Vzhledem k tomu, že se tady údajně pohybuje dost divokých zvířat. Bohužel dneska na nic štěstí nebylo mimo 3 veverek. Ale aspoň jsem viděl ty 3 černý medvědy cestou sem před 2-3 dníma. No takže Etlin možná zítra uvidíme, ještě udělám nějaký plán, kam se podívat, protože zítra se přesouváme z našeho ubytování u Marsh Lake pravděpodobně do Haines Junction. Dostali jsme tip od nějakých lidí ve Whitehorse, když jsme pili kávu. Bavili jsme se, tak nějaký lidi nám dali tip, že Haines Junction je hezký ubytko. A teďko? Teďko bude to nejlepší. Nejlepší, the best. Sauna na Yukonu nejvíc.